Nazdar lidi tady na kaši a vítejte u prvního dílu z nové série tady s Mekcitronem, která se jmenuje Temné království. Čau čau! Dámy a pánové, tahle ta nová série se bude nazývat Temné království, protože to je přesně to, co tenhle ten modpack vystihuje. Po nocích tady běhají mutantní zombíci, creepři, skeletoni, no a taky tady máme naše oblíbené dungeony, které znáte už z Mrtvé planety a někteří z vás si je určitě pamatují. No a mimo to, tady máme taky vesnice, které nám budou dávat nejrůznější úkoly, ale nejsou v žádném případě bezpečné. A proto vám Nakaši řekne, o co nám především v téhle té sérii půjde. No především, vážní přátelé, nám půjde o to vybudovat si vlastní království, který budeme postupně vylepšovat a tak dále. A to ne jenom, že budeme přidávat bloky, ale jsou tady i mechaniky a to může potom vysvětlit spíš Citron, protože ten už to zkoušel, ale jsou tady mechaniky, které vám umožní tu vaši základnu, to vaše město, to vaše království vylepšovat pomocí nějakých surovin a tak dále, vesničanů a tak. Bude to velice zajímavý. Mě tady teďko rozptylovali v tom, co jsem říkal, takový zvláštní žáby. Pojď se podívat. Počkej, kde seš vůbec s těma žábama? Tady takhle, pojď sem. Já nevím, jestli to jsou žáby, nebo to jsou prostě jenom kusy špeku. Ježiš, já nevím, tak ale proč to jsou žáby. Vypadá to zajímavě, vypadá to jako nějaká krabička. Mě to připomíná z doktora Who, takový ty špekáčky. Jestli víš. Jo, já vím, že tam byly, no tak ještě aby tady byly figuríny a už to je úplně ono. No, ještě vám teda řeknu, že tady je mod Mine Colonies, možná ho znáte a vlastně slouží to k tomu, že si za pomoci villagerů jste schopni udělat dost vlastně samostatnou vesnici, která si prostě peče jídlo, je schopná si ho nosit mezi sebou, těžit si suroviny, stavět z toho nový domy a tak dále, ale já myslím, že teďka nesmíme zdržovat a protože padá noc, takže to bude ještě temnější. Ano. Přesně, a teď ti to všichni napíšou těch komentářů. Teď ti to tam nic tam nepište, ale my jsme začali schválně takhle u vesnice, protože tady možná budeme schopni přežít první noc, říkám možná, protože to není zaručený, jak říkal Citron, jsou tady všelijaký stvůry a tak dále, už jenom když ukážu tady inventář, tak tady jsou nějaký upíří zuby. Ale já tady můžu to, normálně teďka ještě můžou upírek měnit jejich duše, protože tady se můžete stát upírem, je to ale jiný mod než v Mrtvý plátě, než vampirism, já už jsem dokonce ho zkoušel a stejně tak se můžete stát i lovcem upírů, takže když mě budeš štvat, tak můžem každý být něco. Tak já budu upírat, ty budeš Van Helsing, jo? Jo, přesně tak. A tady jsou i takový ty kuše jejich, takový ty rychle střílející. No, ale já vidíš. Procházím baráčky, jestli tady někde není truhla, taky to zkoušej, protože tady truhla být může. Já bych možná radši, než do vesnice, protože, no když mohli bychom se tady vyspat, pojď někoho vyhodit z postele, to bude nejjednodušší. Já už spím. Už spíš, tak počkej, tak já si musím něco najít nejdříve. Oni tady jsou jako villageři, se kterýma můžete obchodovat, ale stejně tak, jo, ty už to přespal, bezva. Jste tady mohli vidět takový modrý paprsek, je to tamhle. A pozor, ty si normálně tu vesnici můžeš claimnout a oni tě potom to, když máš teda nějakou frakci, nebo fakci spíš, jo, v tom v angličtině, takový zprostý to mají. A potom tě ty villageři vlastně taky můžou poslouchat. Ale tohle to není Mine Colonies mod, to je něco jiného. Hele, já jsem tady normálně našel lovce upíru, fakt máš pravdu. Normálně Vampirism Hunter a tady je taky. A tady je normálně, ten má kuši a kolík a ten druhý má jenom kolík. Já se na to jdu podívat, prosím tě, ale jestli na tebe nějaký cizí hunter vytahuje kolíky, tak utíkej. To je opravdu do života pro vás. Ne, ale našel jsem čestku a v té je tyčka, jo, takže první věc, kterou jsme tady vylutili je tyčka a mám tady kartografy table. Takže úplně super. Koukám na to, takový žlutý oko dokonce. Ono tyhle ti huntři, ti sami o sobě nic nenaučej, ale nějaký vesnice mají vysloveně baráček pro svého vlastního vampire huntera, který je schopný tě učit věci. Nebo takhle, oni tě jakoby taky něco naučej, ty pro ně taky plníš úkoly, ale to teďka ještě není tak podstatný. Důležitý je, že aby se stal upírem, teda aby se stal lovcem upíru, tak ty si musíš píchnout česnek normálně. Jako fakt normálně, aby tvoje krev vlastně byla jako imunní proti těm upírům, je to blbost, ale jehle, tady jsou už úplně nový rudy, jinak rud je tady teda hrozný množství a máte tady třeba 4 různý rudy pro železo jenom. Ty brďo, já jsem tady zabil našeho prvního zombíka, vypadly z něj hnedka 4 věci, Rotten Flesh, mrkev, Iron Ingot a Potato, normálně všechno v jednom, to byl výhodný balíček. Na to... No to teda, to kupte si našeho zombíka, Horste, to není možné, a když zavoláte jinak, dostanete k tomu Iron Ingot, skvělé úplně. Počkej, tady je Pavel Lovec, Paul the Hunter, no počkej, tak na to, klikni na něj, jestli nemá nějaký úkol. Dobře, kliknu na něj, počkej, prázdnou lupu předpokládám.
Ne, asi nic, Paul nechce. On má šátek přes pusu, takže on se nebaví. A tady je nějaký beacon, který mi píše, že musím být v nějaký fakci. To si vysvětloval ty fakce předtím, viď? Jo. To se nás zatím teďka netýká ještě. Jinak já jsem pobral nějaký postele, abychom se mohli někde když tak ubytovat. A myslím si, že by nebyl zas tak blbej nápad, jakoby se usadit někde poblíž té vesnice a toho dungeonu, ale klidně bych to tady obešel, co tady je jakoby za zajímavý biomy, protože na mapě toho tolik vidět není. Dobře, dobře. Tady jsem našel nějakýho leather workera. A předtím jsem potkal nějakýho vesničana, který normálně vykupoval duše upírů, takže možná, že když fakt seš lovec, tak to můžeš fakt využívat a prodávat a kupovat si za to nějaký věci. O, žabí stejinka, to je jak v Don't Start normálně. Ano, třeba žabí stejinka. Tak jo, dobře, kam jsi zmizel? Prosím tě, víš ty co, já nevím, kde jsi ty. Já jdu směrem k tomu dungeonu, to bude asi nejjednodušší. Důležité je, že jsme pobrali postele a trošku jsme to tady vybrali, ty jsi našel tyčku, takže jsi spokojený. A já bych se teďka vydal směrem k tomu dungeonu, protože tam získáme alespoň nějaký úplně základní věci. Dobře, já jsem teda ještě nic ani nekopal, ale třeba, by mě zajímalo, jestli vidíš náhodou, co je tenhle ten balíček, co máme v inventáři a ještě tady máme nějaký blueprint package. No jasně, hele, normálně rozbal si ten balíček, z toho máš random věc nějakou, většinou to bývá třeba rotten flash, já třeba ani nevím, co jsem z toho teďka dostal, schválně mi to napište, protože vy jste viděli můj inventář před chvilkou, jo, něco jsem určitě dostal, ale bývají to takový základní věci. Já ho koušu, to jako otvírám zubama ten balíček. No jasně, když nemáš nůžky, tak to děláš zubama. Tak jo. No přesně, rozbal to. A dostal jsem tam kůži od králíka. No tak to je dobrý docela, tak to je fajn. No a pak tady máš blueprint package, to si otevři taky a padne ti z toho hrozně moc blueprintů. Hele schválně, jaký máš meč? Já mám katanu. Já mám, cože? Sword blueprint? No, prostě sword blueprint, nic special. Jo. Jo, protože ono můžeš dostat mačetu, katanu, no tady toho je docela dost, když tam napíšeš blueprint, tak ono, koukej na to, kolik věcí tady je. A právě zajímavý na těch blueprintech je, že ty si vlastně, když si na to dáš účko, tak se můžeš kouknout, z čeho všeho si můžeš udělat čepel. Třeba katana, ta tady vidím, že jde dělat opravdu z hodně různých kamenů. Vidíte, jak to tady problikává, je to jako neskutečný úplně. A můžete udělat buď čepel, anebo to můžete udělat i s rukojetí, prostě celou katanu. Jo, takhle, takže ty máš vlastně plánek a k tomu dodáš ty suroviny a z toho si to vytvoříš. Chápu to dobře. Jo, přesně tak. Já třeba teďka udělám crafting table a zkusím udělat dřevěnou katanu. Taky to jde. Jako proč ne, tak to je boken, že jo? Prostě. Dobře. Kde pak to jsi? Já jsem u toho dungeonu, když sem jakoby vyrazíš, tak já myslím, že to brzo najdeš. Já tě vidím na mapě a jsem tu někde, ale ty tu nejsi, ale to nevadí. Já jdu tady potrhat jabka. Jo, potrhej je, jsi potrhlej. Tuk nejde, no to jsem. Dobře, nevadí, jabka hrušky tady jsou, ale nevadí. Já se podívám dovnitř. Wooden katana, a je lepší dokonce než ten můj meč. Jdeš do toho dungeonu? Jdu tam. Jo, tak já tam jdu taky, už tam letím. Jo, tady zbylo těch jablek, jo, už vím všechno. Jinak máme tady shadery, jak jste si všimli, konkrétně to jsou Seus shadery. Odkaz na ten mod, no tak dobře, tak nejsou. Ne, to spadly moje torčky někam dolů, do kša. Tady na mě někdo hrozně křičí. Počkej, kdo na tebe křičí? Ježišmarja, já se tady bojím, Citrone, pojď mi pomoct. Teďka, slyšíš, nic neudělal tady. Slyšíš ho? Trošku tady jako tak jako chroptí, já vám ho dám, ty vogo, tak já to nebudu dávat víc na hlas, to chroptí teda docela dost. Chroptí to velice. Já vám jenom řeknu, že na ten mod pak budete mít odkaz dole, my tady ještě máme přidaný mod do GitLens, myslím, ale jinak to tam máte dole všechno v popisku a dá se to nainstalovat jak přes Twitch Launcher, tak přes Steam Launcher. Tyjo, to zní jako někdo, kdo má průjem, to bude určitě někdo, kdo nechodí ke mně na streamy. Tam počkej, jako kdo nechodí k tobě na streamy, tak má průjem. Ano, lidi, co nepřijdou ke mně na stream. Komplikací. Počkej, ale musíš vem ty poučiny a roztřískej je mečem, ať máme stringy. Dobře. To bude asi chytrý, CDčko fakt nepotřebujeme. Ono, jelikož tady je Project E, někdo ho možná znáte, je to mod, co je vlastně schopný se naučit různý itemy ve hře a pak vám dává možnost ty základní itemy si vlastně naduplikovat. Třeba za jeden diamant uděláte prostě stav hlíny plac. Jo, ono uděláte víc, ale rozumíte mi. A zas naopak. Takže nejde to sice, když ty itemy ještě neznáte, abyste vlastně rovnou, že jo, si z Emeraldu neudělali úplně všechno, ale jde to. Ty brďo, tak musíme je dobrý najít potom toho, co tady dělá kravál. No to musíme. Tak co chci říct, tak ono je potom vlastně docela dobrý si tam naházet i tenhle ten bordel všechen. Mně se hrozně líbí, tak když máš v ruce torčku, tak to okolo tebe svítí. Tenhle ten mod se vlastně jmenuje Dynamic Lights a on byl dřív hrozně špatně optimalizovaný, aspoň mě to přišlo. Bacha! Jo.
aspoň mně to přišlo na ty starší verze, ale tady to funguje úplně krásně. Mimochodem, celý modpack běží na verzi 1.15.2, takže oproti všem sériím, co jsme točili, tak tohle je úplná novota. Ano, ano, takové novoty, brďo, tady z těch zombíků fakt padá spoustu věcí. Kolik máš už ingotů železnej? Dva. Dva, já mám jeden, tak to už můžeme udělat dobrý meč, ještě získáme tři, uděláme si pak dva meče rovnou. No dobře, dobře, tak jo. Ale ty brďo, on tady fakt jako strašně řve. Jako, musíš toho stát potišit. Normálně já nekecám lidi, koukejte, já to mám normálně na 0% master volume. Pak 0%, nic tam nemáš. Na nula a stejně to slyším. To je prostě, to je jako když hry ti ukazujou, já jsem načtená na 100% a potom, ještě půl hodiny zbývá. Hele, tady jsou knihovny a pěknej... Mramor, veď? Jo, jo, pěkný. On jako teďka, nemáme ho kde těžit teďka, ale zase, až budeme mít prostě tablet, jo, prostě, aho, bacha, bacha, na kaši, tady je past, jo, prosím tě, tohle si všímej, to v tom, to tady bývá často, takhle to musíš přeseknout a počkat, jo, dobrý, další, a, dobrý, tak a pojď to vybrat, tady máš šípy, máš tam splash potion. Dobře, splash potion. Jo, tak to nechceš. To nechci, děkuji. Ale ne, vážně, potom si to hodíme do toho tabletu nebo do něčeho, teď to nemá cenu, hele, Dark Oak Lock, to chceme. Hele, a tady k tabletu, jo, spoustu tyček, tady k tabletu jako budeme mít přístup někdy brzo? No, je to o tom, jako jakým směrem se zaměříme. Tyjo, tady je pěkný meč, ten si vezmi, Sharpness Fire Aspect 2, ber to. Okáž, o, Doom se jmenuje, ty brďo. A hlavně ho nerozsekej úplně, prosím tě. To je můj dům. Ono jako, když to tak vezmeš, tak ten tablet samozřejmě je drahý, ale když si chceš udělat jakoby ten stůl, co je na zem normálně, jo, ještě ne ten přenosný, tak to tak drahý není. No vidíš, a já už jsem mrtvej normálně. Ne, jdu tě pomstí, to je tady tvůj hrob. No, to naštěstí je normálně a ty si takhle můžeš odemknout. Hele, a mám věci. To je hustě, to. Hustě, hustě, to je dobrý, to je šikovný. No, já myslím, že tenhle moc jsem teda taky přidával upřímně, anebo aspoň jsem ho nepoužíval jinak. Ježišmarja, já mám normálně světelný meč, já jak mám ten zlatý meč, tak on normálně svítí. Koukej na to. Tak. Káš? A já ale taky vidím tu katanu osvětlenou tou torčkou hlavně, to je vypadá úplně jak žlutý světelný meč. Já. Palie. Žlutý byl ten nejsilnější, ne, pokud se nepletu. No to je na stejno a je to o tom, jak ty krystaly třeba zabarvíš, že jo, si ti to mají zabarvený krví třeba, tak. Jo, někdo blátem. Někdo to má blátem, já si teda dám zlatý jabko, stejně ho teďka nepotřebujem na nic jinýho a chci to přežít tady. Je, já ho nebudu mlátit, protože on má na sobě trny a to nechci úplně. Já to dám s tím zlatým jabkem, já tě zachráním. Dobře. Ale normálně měl jsem tady původně daný shader jiný a normálně mi to ukazovalo všechny obrněný zombíky růžový. Fakt vypadaly, a teď si vem, když oni k tobě přišli s tím síťovaným tričkem, prostě to vypadaly jako, to vypadaly vážně dobře, jako musím říct, jako když jsi viděl růžový zombíky, to jsi nemohl brát vážně. Ano, vypadaly mužně, ty brďo. A beetroot už tady rovnou je, jo, no jako takhle, my to potom budeme potřebovat na obchodování, že jo, s villagerama, protože emeraldy jsou skvělý zdroj EMCček, to znamená, že vlastně potom si z toho jednoho emeraldu můžete udělat klidně, já nevím, právě říct, jak jsem říkal, stack kamene nebo takhle a to je hrozně dobrý. Ty prděl, tady je spoustu věcí. Contaminated food jsem tady našel. To nežer. Jo, a pozor, bacha, ale když už jsi u toho, tak čím víc druhů jídla sníš, tím víc máš srdíček. Stejně jako to fungovalo v zapomenutém světě, takže ono, tohleto máte jako takovou kombinaci vlastně, když si to vezmete, těch našich předchozích sérií. Já tady mám takovou zombinaci. Zombinaci. Ano. Abominaci. Ano, v podstatě ano. Tak, už ti pomáhám. Jo. Bacha, ještě jeden. Já pomáhám, ale už to mám zničený všechno, takže já si budu muset vzít tohle a tohle. A, kurňa. Jo, ale jako jsme se v prvním díle opravdu vydali někam do dungeonu, jo? No já si myslím, že brzo odtud vypadnem, když na to tak koukám. Mně se to taky zdá. Ale jako můj meč Doom, já mu budu říkat domeček, tak je docela dobrý. Jo, ano, kuši? Já jsem normálně tady našel kuši, už mám normálně na 15. Hele, pojď si pobrat to, co tady je a normálně mizíme. Musíme jako zmizet, protože tohle je out of our level, to jako zatím není úplně pro nás. Tady. Ano, zase mizíme ze scény. Jo, nezahazuj ty blueprinty hlavně ideálně. Sněz co nejvíc druhů jídla, ať tady můžeš ty brambory třeba nechat. Já tady nechám brambory, dám si mrkev, nechám tady mrkev. Dobře. No hele, a už mám srdíčka navíc. Dobře, počkej, tady ještě čestka. Já jsem našel štít. Já srandu, ty máš štít, ano. Ty vogo. A jo, tady byla i čestka dokonce. Našel jsem enderpearlu, jsem našel. A lepší sekera, to je taky dobrý. Prázdná. Na kaši, ty mě úplně podrýváš autoritu, já jsem říkal, že jdeme pryč. Já jsem se tady zakoukal. Je mi to úplně jasný. No ještě rozkopej tyhle ty spawnery, ať máme třeba level nebo něco. Já to tady rozkopal.
vem si, že ty potom můžeš z Experience Battle, já jich tady pár mám, že jo, no. Battle of Enchanting, tak taky mají EMCčka, takže ty vlastně pak můžeš diamanty měnit na XPčka. No jo, past, já jsem ti to říkal. Ano, ano, tak jdeme pryč a někdy se vrátíme, protože, jak jsi říkal, tady to pro nás ještě není úplně vhodný, lahodný. Jako teďka ne úplně, no, chce to vypadnout, pojď za mnou radši a vyjdeme na povrch a já to tady lidem rovnou střihnu. Dobrá. Jako už jsem se bál, že se nevymotáme, popravdě. Já jsem se celou dobu motal, ale už jsem se vymotal. Tak dobrý, tak když se z toho vyspíš, tak pak už se nemotáš. Ty logo, máme noc, hele, tak já sem rovnou hodím nějaký postele. To je normálně, jak mám ten svítící meč, jo? No. Tak mě to normálně úplně vošajňuje. Vošajní tě to? To tě vošálí úplně. No úplně, já to takhle držím vedle svého obličeje a vůbec nic nevidím jinýho. Tyjo prase. Počkej, click here if you want to access. Nakaši, nebouchej tam a koukni se do chatu. A tam máš ty si normálně můžeš dávat levely ještě do nějakých věcí. Počkej, co? Počkej, já to tady nemám. Normálně, ty nemáš level? You earned one level, click here if you want to access the guy. Increase one of your perk, nemáš to tam, jo? Ne, nevidím to tu. To jo, tak to vidíte u mě, ale vypadá to, že to je nějaký systém jako levelování si. A vy buď můžete jít jako tou holi cestou, že teda budete jak holi z červeného trpaslíka. Ne, dobře, prostě budete takový svatoušek, anebo budete temnej lord nějaký. To jsem ani nevěděl, že tu je. Hele, potrhej pár jablek a najdem místo, kde se usadíme, protože to je to, co nám teďka chybí, nějaký doma. My jsme vzali i nějaký barely dokonce. Tak my vlastně musíme začít stavět to království, protože každý království vlastně začíná na zelený louce, jak se říká. A prostě vždycky to začalo jenom chajdičkou, někde u řeky, aby by tam byly prostě suroviny, voda, les a tak dále. Tady jsou nějaký divný chuligání fialový. A jo, to jsou slajmové, no, místní, ty neřeš, hele, ty neřeš. To jsou místní. To jsou jenom místní domorodci, těch si nevšímej. Ne, tak si nevšímej. To. Ale oni tě pak sežerou, to bude jak ve forestu, to jsou místní domorodci, těch si nevšímej a potom tě sežerou, když spíš. No to bych se trošku právě bál, no, ale tak. Tamhle nějaký kopeček to vypadá, tyjo. Kopeček, jo, to je hora říp, tyjo. No, takový malinký kopeček, já jsem z hory, já nevím jak ty, já jsem z hor, takže tohle je jako kopeček. Já jsem. Pro mě je to úplně mega kopec, ale víš co? Hrady většinou bývají na kopci. Jako to je pravda a byl by tady dobrý výhled na tu vesnici. Víš jako, co, že bychom jako, tady máme vedle toho vesnici, že tady máme krásný plácek, tady máme horu, že bychom mohli nahoře mít jako vyloženě ten hrad, tady bychom mohli mít to podhradí a tamhle bychom měli tu vesničku, co většinou bývá taky u hradu. No jasný, a rovnou by to vypadalo dobře, že už teďka začínáme teda s nějakýma poddanýma, protože ono to mine colonies jako je docela rychlý, že ti sem jako připutujou nějaký tvoji villageři, ale ono co si budeme, než se s nima naučíš, a za to tady už máme nějaký, co už nám pěstujou jídlo, což je hodně dobrý. Právě, a než se s nima domluvíš s domorodcema. A teď si vem, že my jsme tam přišli a prostě, a teď budeme vaši králové a oni jenom a žádná vzpoura, prostě jenom a nebo jednou, až se budou učit malý village řádka o tom, o velký Nakašiho revoluci třeba, tak prostě se to bude jmenovat jenom velká To přijde až u nějakého dalšího dílu, až se Nakaši vzbouří proti hrůzovládě pana Citrona. No jasný, teď. Tak to je v každý sérii v podstatě. Nebo jak si v té době bude říkat Citrius Veliký? Jo, to já to plánuju a budu obětovat malá kuřátka. Citrius Veliký šestý. Jo, hele, dal jsem víc čanků, aby to bylo prostě víc čanky. Ne, aby to bylo hezčí. Tam máme dokonce i Vampire Huntery, což je super, protože oni jsou kámoši a chrání tě v noci před upírama. Takže tady, to dobře. Myslím, že to vůbec není jako blbý místo. Roste nám tady dokonce i Gooseberry, to je myslím Angrešt, a tady to je teda na velkém stromě. A tady máme vodu, to je RTSK studnice. Dobře, udělej si z toho svou posvátnou záchodovou studnu. To není záchodová studna, jestli se mi tam budeš chodit koupat, tak... No to právě do záchoda mnichy. Nechodím, nevím jak to děláš ty, no, já teda ne. Hele, já se podělám ještě kousek tudy jenom, protože tady jsou další ovocný stromy. Candle nut, jo, tamhle dole je lesík, to vypadá... O, tam jsou včely, viděli jste tu včelu? Normálně my jsme totiž v 1.15, takže i tohle to do toho patří. I včely, jo. Hele, já si myslím, že tady je to fakt pěkný. Já tady mám slepice, takže já jsem spokojený. A máme tady i ovce, prasata, stromy. A relativně je to tady i jakože rovný, takže já si myslím, že jsme asi našli úplně ideální plochý místo. A víš ty co? Pojď sem, podívej se. Já sem dávám kotel.
No tak teďka už teda to nejde změnit. Teď už to nejde změnit, ten jediný, kdo to může zvednout, tak by byl exekutor a nic jinýho. Ano, přesně tak. Ano, je slepice v kotli, bezva. Tak začínáme krásně. Ne. Já myslím, že bezva. Hele, pojď sem, já ti udělám radost za to, jak prostě mi tady budeš pomáhat. Už teďka si tě takhle zavážu a vem si tuhle tu Iron Katanu. Počkej, jak zavážu, jak pomáhat? To zní jako otročina, ale děkuju, ty brďo. No, kdybys mě hodil jeden ingot, tak si udělám taky. To já ti hodím 6. Tu máš. Super. Super, super, já ti tady rovnou hodím nějaký barely, ať si sem můžeš něco položit, takhle, Karel barel, děkuji, ty brďo, já bych řekl, že se nám to tady krásně rozjíždí. Jako už teďka je to silný začátek, no já si takhle zkusím udělat i krumpáč z toho, aspoň já ho teda zatím budu mít, nebo ti ho půjčím, když budeš štít. Hele, vypadá úplně jinak, koukni na to, já ti ho hodím možná. Vypadá zajímavějc. Vypadá jinak jako opravdu, no. No vypadá tak, jinak než ten Ironovej, to je pravda. Grave Dust, normálně máš ten Grave Dust a můžeš si z toho udělat vůdu panenku. Ježišmarja, no tak to už se dostáváme v prvním díle do takovýchhle temných zákoutí, jo, Minecraftu. Jo, počkej, ale tady je Ankh a on je docela levnej, máš nějaký Grave Dust? Grave Dust mám, nemám, mám 2 Corrupting Poudry. Ty vogo, to by nebyl takový problém vypěstovat, protože ono si z toho můžeš udělat egyptský Ankh a ten tě bude oživovat normálně. Ale víš co? Víš, čeho jsou ty grave powdery? Podle mě jsou z těch hrobů, jak jsi umřel. Já myslím, tak, že to je spíš ze zombíků, tyjo, ale je to taky možný. A no. to je taky možný. Co je tuto za kytku, mimochodem, to vypadá taky docela zajímavě. Aura ale Bloom. Já si udělám nějakou pořádnou lopatu a vykopu nám cestu dolů, protože mě je úplně jasný, že budeme potřebovat k těm villagerům chodit. No to jo, to bych chtěl nějakou cestičku. Možná nějaký mostík tady. Ty brďo, už úplně to vidím. Ale já tě poprosím, já to vidím zase nějakou pořádnou věž. Udělej tady zatím nějaký, já nevím, truhly třeba, nebo osvětli to tady, prostě to tady trošku uprav a já udělám zatím nějaký schodiště směr dolů. Dobře, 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 já to tady takhle pokopu a hned to bude, budu mít semínek, budu mít všechno. Vážení přátelé, napište nám, jestli ti do toho můžu skočit. Jasně, do toho, povídej. Napište nám, co byste chtěli, aby jsme jako vykonávali za funkce v tom království, protože jo. Jo, určitě. Král může být jenom jeden, ale my to máme takový jako rozdělený, aby jsme se nehádali, že jo, takže nebudeme mít jednoho krále, ale můžete nám vymyslet, co vlastně budeme v tom království. A jestli někdo, jestli někdo toho napíše, že budu královna, tak vás sejmu. já bych byl pro, ale nebudem předbíhat. Byl bys pro, abych je sejmul, děkuju, jsem rád, že mě podporuješ v tom. Jinak ale můžete klidně nám zadat téma toho království před třeba, co byste vystavěli, nebo co jste už stavěli, když jste někdy v Minecraftu si stavili království, protože já myslím, že mluvím za všechny, že všichni jsme si někdy v Minecraftu, pokud jsme ho hráli, prostě stavěli něco ve středověkém stylu, jako vysloveně království. Já jsem to měl už na mainu, vy jste to určitě měli taky někde, tak nám klidně poraďte, co máme stavět, jestli má být močírna na slepice, nebo co to bude. To ne. Ne, já bych tam třeba postavil nějakou kopku pro ty upíry, víš co? Jo takhle, no že bychom je tam třeba i zavírali, protože oni se to teleportovat neumějí, ale hele bacha, oni tady jsou upíři, který vypadají jako lidi, ale pak tady jsou upíři, který vypadají jak nějaký rozsátý to nanuk. Fakt normálně tady jsou jako úplně divný, oni vypadají jak ty žáby, prostě fakt vypadají úplně divně a ty si řekneš, co to je, to je strašák do zelí, ne, ale ne, on tě normálně hryzne tě, promění se v netopíra a bude za tebou lítat a vysávat tě, dokud tě nedostane. Fakt to je jako hodně temnej modpack. Akorát po tobě jdou nanuky, to je jediný, co teda. To se mi ještě nestalo teda, abych se přiznal, jo? Nevadí ti to? Ne, já to přežiju. Ale já myslím, že takhle jsem to už trošku skopal a tady bych udělal nějaký epický, prostě epes rády se schody. Protože když se na to kouknete, tak mu to bude vypadat dobře, jak je to ve prostřed toho údolíčka. Bude to dobrý, bude to jak Helmův žleb. Želmův hlemb? Ano, žabí hlen, jak říkáš. Žabí hlen, ano. Já jsem tady zatím připravil takovouhle krásnou plošinku a brdio, no co teď, já teda akorát nemám stavební materiál, tak já budu muset začít skácet nějaký stromy, ale nechce se mi kácet tyhle si, co tam dávají jablíčka. A ne, to klidně můžeš, ono z toho stejně padne ve výsledku nějaká sazenička, takže to můžeš. Jinak ještě řekneme, že ty epizody se natáčí teďka na střídačku, stejně jako u každé série. Tahle ta první, ta je u nás obou, takže jestli chcete vidět, jak jsme to každý hráli, tak což doporučuju, protože teďka třeba nejsme spolu, tak se určitě mrkněte ke mně na kanál, k Nakašimu na kanál, dole na to máte odkaz. Ale druhá epizoda, teda já to řeknu už teď, bude u mě. Jo? Třetí u Nakašiho a tak dále. On to řekl, vážní přátelé, on to prozradil. To všechno vykecal, to jste neměli vůbec vědět, my jsme si to chtěli točit tak, jak se říká, do šuplíku. No a ještě jsme vám chtěli říct, že tahle ta série je vlastně taková na zkoušku, že nevíme, jak se vám bude líbit, tak budeme spoléhat na to, jaký
vám, teda nám dáte vy ohlasy na tuhle tu sérii. A pokud se vám to bude líbit, pokud tady budou dobrý ohlasy, tak tam třeba budeme pokračovat a uvidíme, když třeba tahle série potom časem ztratí váš ohlas a tak dále, tak ji třeba přestaneme točit. Je to spíš takový. Je to jako, na že... zkoušku, je to opravdu tak, o tom, jak vás to bude bavit, protože my už máme pár modpacků za sebou a tohle to je pro nás fakt zajímavá novinka, hlavně tím, na jakou to je verzi a že tady jsou zase jiný mody, ale zároveň tady máme už mody, který známe a kdyby vás to nebavilo, tak prostě přijdem na něco třeba za půl roku, za rok novýho, jo. Přesně tak, hele, normálně já jsem tady našel tábor a myšů, jo. A tože, to máte... tak jsem... No, oni to jsou asi lovci upíru, ale já vypadá jo. Jako Amishové, ale mají tady normálně stan, jo. A ten stan, když na ně kliknu, mi napíše, že v něm nemůžu spát. To je no prostě, jo. Já ti kdo, to vysvětlím. Jo? Kdo neumí spát ve stanu? Teď je to stejný jako spát v posteli. Já myslím, že tady se to učíš od těch upírů. Prostě má tě to tady mamka jako nenaučila. Tady prostě je to, že... To je stán, v tom se spí, aha, jak se to dělá, to nevíš. Hele, ale ono, kolikrát já to znám, že nemůžu usnout. A taky si říkáš, tyjo, tak jsem hloupej, nebo co? Teď to není tak těžký, teď jsem už usnul tolikrát za život, já bych to měl být přeborník ve spaní normálně. A normálně se to nepovede stejně. A to je přesně ten případ, spát ve stanu se tady naučíš, až když seš lovec upíru, dřív ne. Ty brďo, to je tak neuvěřitelný. Ale vem nám sem to ohniště, ono bude aspoň v noci pěkně svítit. Dobře, ale to tady chudákům a myšům jako to rozkopu. Nebude svítit. A já ti o nich povím tajemství a vám všem o nich povím tajemství. Ty dobře. Upíři, ty lovci upíru, ty lovci umřou všichni. No, normálně v tom modpacku tady budou běhat tak velký upíři, že je budou zabíjet všude okolo. Opravdu, upíři tady mají jasnou převahu a pokud my se nepřidáme na tu dobrou stranu, tak tenhle ten svět skončí v temnotě. To je dost morbidní, ty jo. To je jako, kdyby si řekl, hele, všichni umřem. No jako jo, to je pravda. A všichni máme uvnitř sebe kostlivce. Teď jsem vás viděl, jsou určitě nejvíc úplně. Je to tak. Je to tak, no. Ne, ale vážně, tady, já co mám zažitý v tom modpacku, já jsem ho zkoušel tak jako na streamu, tak opravdu po nějakých odehraných hodinách, tak tady vůbec žádnej ten Vampire Hunter nebyl. A když jsem je chtěl najít, aby mě třeba něco naučili, jo, ty s tím blikacím štítem, tak vidíš to FF5 taky, jaký máš disco štít. Ukáž? A jo, mám takový disco štít. Diskoštít. Tak prostě hashtag diskoštít. A víš co mám ještě, víš co mám ještě. Potom už je najít, no povídej. Já mám ještě pórek v ruce, já jsem jako ta Hatsune Miku. Ano, přesně tak. Přesně tak, a máš harmoniku? Hatsune Miku harmoniku, ale teď se moc nějet. Tak to je blbý, nemáš nějaký Dark Oak ještě? Já nemám vůbec nic, já jsem ještě ani žádný strom nepraštil dokonce. Já jsem tady tak jako chodil, proskoumával. On normálně ani stromu by neublížil. Ano, ani mouše. Ale tamhle vidím v dálce světýlko, opravdu. Víš, jak se to říká, moucha, mouše? Tak, jo. Dáme tam kopr, to se přesně říká. Ne, dobře, kopr. Ale určitě to tady vypečeme. Jinak koukněte, jakou tady mám zvláštní rudu. Z toho normálně jdou kraftit dopravní kužely. Neptejte se mě, proč v sérii o tomhle s tom je tady dopravní kužel. Něco po mně střelilo, co to mohlo být? Po mně taky něco střelilo. Já si vezmu šípy. Já doufám, že to nebude mutantní skeleton takhle na začátek, to by bylo totiž hodně blbý. Jako fakt, on střílí na takovou dálku, to ani když lítáš v té hře, tak neumíš prostě se mu uhnout. Počkej, to, že to je nějaký sniper, jo? No, on je sniper elite normálně. Nebo já jsem spíš sniper elite, ale já mu to zkusím nandat. Dobře, hele, tak máme tady ohniště, máme katany a... Já bych ještě natrhal nějaký jídlo a zvýšil si životy, protože ale, musíme sníst co nejvíc druhů toho jídla. To počem. Máš něco? Počem. Poděl se. Já ti dám, hele, tady máš cuketů, tady máš rojče, tady máš batát, tady máš rebarborů. Je droň normálně. No a to je všechno, co mám. Káš? Jo, a dobrý, mám další dvě srdíčka, a co ty? Já jsem ještě nic nezměnil, já jsem ti všechno dal. No tak si vem tohleto a tady dobrý. Si potom ještě vezmi chleba, tady máš určitě, jestli si ho ještě nejedl. Počkej, já si pokusím... a ty srdíčka ti zůstanou? Jo, to ti zůstane, nejlepší zůstanou. Jo, takhle, takže my vlastně můžeme prozkoumávat a čím víc jako různých jídel sníme, tak tím víc srdíček do budoucna budeme mít jakože na furt? Jo, jasně, mělo by se to možná trochu snižovat, jako to bylo myslím v zapomenutém světě, ale jako minimálně. Já tady udělám takovou hromádku, ono to bude vypadat aspoň kolonizovaněji tady. To radši nebudu ukazovat. To, co? Jo, to je jiná hromádka. Jak tam děláš hromádku?
Jiná hromádka, prosím tě, ty kecko. Tak počkej, dáme tady kaldron, dáme tady ty barely nějaký, to určitě se nestratí, když je posuneme. A jestli máš nějaký dark oak, nebo když tak něco natěž, tak to můžeme tady dostavět. Nemám. Nemáš nic, ještě pořád. Ještě pořád jsem tady nic, ale já půjdu zmátit nějaký strom. Ale pozor, tady je babička. Počkej, jsi našel čarodějnici rovnou? Čarodějnici na pavouku. Na palouku, ale na pavouku. Na palouku? Ano. Čarodějnice na paloučku. Ano. Vnoučku. No to ne. To už je zase další příbuzenský vztah, co vám v tom bude dělat bordel, to radši. To je vička, bába, bábovička. Už jsem to tady trošku osvítil. Kde? Jo, tamhle fajtíte vzadu, už to vidím, jdu ti pomoct. Ano, my tady fajtíme. Dobrý, já pomáhám. A ano. Hele, tamhle dole jsou akorát normál stromy. A jsou tam nějaký svítící kytky, jo, to budou z botánie. Jo, fakt normálně, když si vezmu ten meč, tak jako fakt vůbec nic nevidím, jak mi to šají na obliče. To je neuvěřitelný. Jako nebudu ti lhát, chtělo by to se jít zase vyspat, možná bychom teda to mohli lidem tady střihnout. Ale zároveň, my už tady točíme teďka půl hodiny, takže já myslím, že bychom to klidně takhle mohli tady ukončit a mohli bychom to nechat do další epizody. My tady zkusíme přečkat noc, uzavřít si baráček, jo, aby jsme byli v bezpečí. A příště budeme pokračovat teda v prozkoumávání, ve vybavování baráku, v získávání srdíček a taky různých artefaktů. Protože když se na to podíváte, když tady nic nezadám a trochu to prolistuju, tak tady máte hrozně moc stránek nejrůznějších itemů, jako co můžete odemknout. Fakt to je hrozně moc. No jako my jsme tady schválně až tak moc jako neprozkoumávali, protože to všechno, co tady je, tak to nás, jo, teprve čeká. Citron was slain by Trent. Normálně tebe sejmula nějaká příkazová řádka. Vypadá myslím, to tak. Mě zabila ovce normálně, já jsem ovoce a zabila mě ovce. Ty jsi ovce, anebo love, nebo lovec ovce? Vakaši jsem málem napsal místo na kaši. Vakaši maju kaduji! Tak. Ono to mluví. Dobře. Tak jo, já si myslím, že takhle by to prozatím stačilo. Myslím si, že je vám úplně jasný, že tady budeme oba umírat, protože tohle to prostě bude velice, velice temný svět do té doby, dokud nezaložíme naše temné království. Tak jo, zatím se mějte, dámy a pánové, uvidíme se tady zase příště. Otoč se na mě taky, když tak, jestli můžeš. A těším se na vás příště. Zatím a čau čau. Čau čau.